Krásný den, milí sledující na LinkedIn. Je tady opět projekt Ženy na LinkedIn. Hezký den vám přeje Helena Hájková a mou dnešní hostkou je Marcela Kvapilová, Aqua Marcela. Je to profesionální certifikovaná praktička kraniosakrální biodynamické terapie a vodní terapie VATSU. Marcelo, krásné dopoledne. Děkuji Heleno za pozvání, děkuji za krásné představení a zdravím tebe i všechny sledující online i se záznamu. My jsme se před vysíláním domluvili, že naše sledující pozdravíme tak, jak nás znají z LinkedIn, s brýlemi, ale protože nám svítí oběma monitor do obrazovky, tak my si ty brýle sundáme, aby jsme se neleskli a budeme povídat bez brýlí, protože nám stačí, abychom se slyšeli. Marcelo, já jsem tě zaregistrovala v online prostoru jako praktičku VATSU, té vodní terapie, a taky jako cestovatelku. Já bych chtěla obě tyto tvoje velké záliby dnes probrat, ale protože hlavní je VATSU, tak se chci zeptat, ty si říkáš Aqua Marcela, mě to okamžitě naskočí jako paralela s filmem Aquaman. Tak co bylo dřív? Aqua Marcela nebo Aquaman, film, který vznikl v roce 2018? Ale přiznám se, že si nejsem úplně jistá. Je možné, že jsme vznikli zároveň a je možné, že jsem byla první, ale ono zase, když si vezme, že ten scénář nějakou dobu tvořili, možná, že jsme vznikli zároveň, ale ten film jsem neviděla, možná bych na něho mohla kouknout. To nemusíš. Ty se prezentuješ jako Aqua Marcela, protože tvá jedna terapie, kterou provozuješ, je velice netypická a probíhá ve vodě. Je to terapie, které se říká VATSU. Pojďme toto hned v úvodu vysvětlit, co to je, jak to probíhá, pro koho to je. To mě neskutečně zajímá. Ale vodní terapie jsou super. Přijdeš, já budu mít vyhřátý bazén, 34 stupňů Celsia, takhle my to máme rádi, jo. Když přijdeš k mně do Zlína, tak tam bude menší bazén a budu tam buď sama terapeutka, nebo budeme s kolegyní 2 nebo 3. V Praze třeba jsou větší bazény, tam pracuje až 7 terapeutů v tom větším bazénu, ale vždycky prostě tam je ta teplá voda a vždycky je tam klidné prostředí. A vodní terapie jsou VATSU a potom jsou i další různé jiné terapie. Některé terapie jsou jako na hladině a některé terapie jdou i obličejem pod vodu, ale ničeho se neboj. Začne to tak, že vlastně dostaneš na nohy flouty, takové plováky, a ty pomůžou držet tvoje tělo na hladině. Já držím hlavu, takže hladinu vody máš asi takhle a můžeš normálně dýchat. A já tě takhle vlastně jako držím na hladině a teďka tě začnu různě protahovat, uvolňovat, vyklidňovat. Hraje do toho klidná hudba, kterou ty slyšíš víc nebo míň, protože máš uši ve vodě. A celé je to silně relaxační a uvolňující. Vlastně ta práce, kterou bychom spolu dokázali udělat třeba na masážním lehátku, se tou teplou vodou v bazéně znásobuje, protože svaly, fascie, klouby, všechno se to v té vodě uvolní úplně jinak, protože je tam ten stav bez tíže. Stejně tak prostě, kdo má problém třeba vypnout hlavu, tak v té vodě se to daří lépe. Neříkám, že 100% každému, ale jde to líp. Já si uvědomuji, že na internetu sem tam narazím na fotky miminek, které se takto potápí nebo plavou jenom z části obličeje nad hladinou. Ale asi jsem kromě tebe nikde obrázky z této terapie neviděla. Je to nějaká nová metoda nebo kde vůbec vznikla, kdo to vymyslel? No jestli jsi neviděla někde jinde, tak to asi děláme něco špatně s marketingem. Říkám kromě tebe vídávám. Děkuji. Hele, těch směrů vodních terapií je několik, s tím, že VATSU je v tuto chvíli nejvíce známá a často z ní vznikla celá řada dalších terapií. VATSU vzniklo, to slovo je spojení 2 slov water, shiatsu. Na začátku 80. let byl pán Harold Dahl v Kalifornii a on byl učitel shiatsu
A oni tam mají prostě termály a ho napadlo vzít ty lidi do vody a vyzkoušet, jak by se dalo dělat šiacu ve vodě. A proto vymyslel takovou jakoby sérii různých protahovacích a uvolňujících jako poloh a jak je možné vlastně šiacu přenést do vody a zároveň využít to protažení těch meridiánů, uvolnění těla a tak. A vymyslel to prostě takové různé pohyby, jak toho člověka, klienta držet bezpečně, aby mohl být uvolněný a aby z toho měl co největší užitek. Takže v 80. letech v Kalifornii vzniklo Water Shiatsu. A pak se to dál šířilo po celém světě a v tuto chvíli vacuje takové, jakoby kolem celého světa komunita lidí, kteří se sdružují v asociaci WABA, Water Aquatic Bodywork Association, a má to nějaká pravidla, někomu to přijde, že těch pravidel je třeba až moc, na druhou stranu je to prostě bezpečné pro tebe, protože ty víš, že když přijdeš na VACu, takže ten člověk si o tom něco zjistil, že ví prostě, jaké jsou indikace, kontraindikace, že ti neublíží, že tě nebude bolet, že tě potom nebudou bolet záda a že prostě ti jako udělá dobře. Já ty tvoje obrázky vždycky nadšeně sleduju. Líbí se mně, že prostě ten člověk, který tam leží, je vždycky totálně vyrelaxovaný. Mě by ale zajímalo, jestli je to jenom pro relax, nebo jestli touto metodou se řeší i nějaké zdravotní obtíže. Hele, relax sám o sobě není málo. Na druhou stranu, hele, my nemůžeme říct, že léčíme, protože nejsme lékaři a ani vlastně nemáme třeba k dispozici nějaké rentgeny a nemáme třeba všichni fyzioterapeutické vzdělání. Nicméně ano, je to silně pomáhající a pomůže to prostě při bolestech zad, při bolestech kloubů, prostě při různých migrénách, vlastně tam, kde pomůže uvolnit to tělo a dostat ho jako do takového rovnovážného, příjemného stavu, tak tam vlastně my můžeme pomoct. Znají to i lékaři, někteří lékaři třeba to i využívají pro své klienty a někteří třeba lékaři mi sami posílají své pacienty, jo, že, a to vám prostě potom úplně nejradši. Takže ano, můžeme i prospět zdravotním situaci člověka. Je pravda, že máš pravdu, že relax není málo. A v dnešní době spousta zdravotních obtíží vzniká z toho, že tělo je ve stresu, v napětí, jsme zahlceni. A pokud tato metoda toto zahlcení dokáže rozvolnit nebo odplavit, tak to opravdu není málo. Pojďme ale říct, abychom byli spravedliví, tak s jakými kontraindikacemi se nesmí na tady tu terapii? Kontraindikace, je dobré se třeba poradit se svým lékařem, pokud máš nějaké roztroušená skleróza, tam je to tak pade na pade, někomu to dělá dobře, někomu ne, protože někteří klienti s roztroušenou sklerózou nemají rádi teplou vodu, ale zase některým jiným to pomáhá. Když jsem se bavila s lékařkou, tak ona pak říkala, že asi je to dobré zkusit a zjistit, jo, jestli prostě vy jste zrovna ten typ, komu to pomůže, nebo komu to nepomůže. Určitě jsou to nějaké akutní stavy respiračního onemocnění, když někdo kašle, kýchá, tak prostě ať zůstane doma, nechodí na bazén, nešíří bacily. Potom jsou to věci na pokožce, když máš třeba prostě nějaké zranění na pokožce nebo sice čerstvě po operaci a teprve se ti to hojí, tak s tím nepůjdeš do bazénu, ale to jsou všechno takové ty věci, které na to intuitivně i přijdeš, s čím prostě půjdeš na bazén a s čím ne. A stalo se ti někdy, že přišel klient a ty jsi řekla, dneska to nevidím, protože máte třeba chřipku nebo máte něco na kůži. Stalo se ti to? Ne, nestalo se mi to. Pojďme teď do té praktické stránky. Ty VACu poskytuješ hlavně ve Zlíně a potom taky v Praze. Co potřebuju všechno vědět, než se k tobě na tuto terapii vypravím?
Potřebuješ si mě najít, v podstatě na mých webovkách je rezervační systém, takže tam si vybereš termín ve Zlíně nebo v Praze, den a hodinu, která ti vyhovuje a potom ti přijdou i pokyny e-mailem. Prostě přijdeš 4 hodinky dopředu minimálně, aby se stihla rozkoukat, v klidu převléknout, vezmeš si s sebou plavky, ručník, nějakou kosmetiku, jakou používáš. Většinou v těch bazénech, kde pracujeme, protože tam teplá voda, je tam zvýšená hygiena, všem říkám, do sprchy bez plavek, potom plavky, aby prostě ta voda zůstala čistá a neměli jsme tam vázaný chlor. Mhm. A potom je prostě dobré vědět, že je to jako o tobě a je to o tom, co ty máš ráda a co je ti příjemné. Jo? Takže na začátku si to prostě vysvětlíme, abys věděla, že jsi v bezpečí. Jo? A teďka někteří klienti chtějí zůstat na hladině a někteří klienti, a těch mám víc, rádi chodí i pod hladinu. O tom bych taky potom ráda pohovořila. No, ano, dobře, toto řekne ty praktické věci a pak půjdeme pod hladinu, pak se ponoříme. Jo, takže je dobré i vědět, že kdybys měla nějaký diskomfort nebo něco, tak to prostě komunikuj. Nepřišla si proto, aby si trpěla, přišla si proto, aby si to užila, takže kdyby si třeba měla pocit, že něco je ti jako nepohodlné, nebo že potřebuješ tu hlavu jako trošku jinak, tak prostě to komunikuj a vždycky to uděláme tak, aby to bylo dobré. Jak dlouho to trvá, ta terapie přímo v prostředí té vody? Většinou 50 minut. Plus 10 minut na nějakou přestávku. Je dobré nepřijít těsně po velkém jídle, když tak nějaké lehké jídlo předtím a potom si dát chvilku takového klidu, nesnažit se potom ohonem prostě dělat nějaké rychlé velké výkony, protože někdy je z toho člověk takový jako uvolněný a má chuť ještě třeba si sednout, napít se vody a to. Je tam prostor, aby právě člověk mohl takto nějak doběhnout, může si tam třeba zajít na čaj, nebo já nevím, další půl hodinu ještě vychladnout, jo, teď zrovna v zimě asi není úplně příjemné z bazénu vyběhnout do -5. Hala je vždycky ve Zlíně vlastně, když pracujeme v NEKI, většinou v NEKI 1 v budově lázní, tak tam je taková recepce a tam je vždycky nějaká hodná paní nebo slečna, tam ti udělá čajík, nebo ti dá vodu, nebo nějakou sušenku. A stejně tak v Praze, tam taky pracujeme v dětském klubu Juklík a tam je to stejné. Tam je vlastně taková recepce a tam je paní a tam má i polívku, čaj, kafe, vodu, dortík a tam vždycky si člověk chvilku sedne a nechá to tak jako doznít, než vlastně se mu chce prostě obout a odejít. Přátelé, kdybyste se chtěli Marcely něco doptat, tak určitě je možnost, napište do komentářů, pokud nás posloucháte živě, tak odpovíme hned. Pokud vás něco bude zajímat dodatečně, tak napište komentář taky a Marcelu označte, ať vás najde, ať může reagovat. Já si myslím, že každý člověk by asi potřeboval vědět něco jiného k tomu. Důležité ale pro nás teď je, aby jsme věděli, kde najdeme ten rezervační systém. Jakou máš adresu na web? Na webu mám adresu aquamarcela.cz a tam je rezervační systém a tam si vybereš, jestli chceš jít na kraniosakrální terapii nebo do bazénu a jestli ve Zlíně nebo v Praze. Pojďme teď chvíli pod hladinu. Co tam se děje? Hala pod hladinou je to super, je to boží. Přicházejí lidé, kteří třeba říkají, že se bojí pod tu hladinu, což je přirozené, je to úplně nová situace. Ale kdo to vyzkouší a zalíbí se mu to, tak už chce být pod hladinou co nejvíc a často. Vlastně, když jdeme pod hladinu, to znamená, že jdeš pod hladinu i s obličejem. Budeš mít i vodu na obličeji. Pod hladinu se chodí na signál, nebude žádné překvapení, nebude to prostě, všechno je to bezpečné a takovou, jak si uděláme takovou jako pohodu na té hladině, tak vezmeme si ji dolů. Ten signál vypadá tak, že já 2krát jemně poklepu na nějakou ruku, nohu, nějakou část těla, kterou zrovna držím a pak se dívám a ty v klidu, jak tobě se chce, se nadechneš, zavřeš pusu, jak je zavřená pusa, já vím, že můžeme jít dolů. Takže komunikujeme, je to obousměrné. Když nechceš, zůstáváme na hladině. Začínáme na
Začínáme na půl vteřině, jenom tak jednu tvář a potom zase na hladině chvíli. Pak zase signál, nádech, zavřít pusu, pak třeba celou vteřinu a pomalinku tak, jak abys byla uvolněná a spokojená a klidná, jak se ti to bude líbit, budeme buď přidávat nebo ubírat ten čas pod tou hladinou. Pod hladinou vlastně můžou to být třeba 2 vteřiny, ale jsou lidé, kteří tam potom vydrží dlouho, jo, a je to opravdu, jsem docela empatická na těch lidech, je to i vidět a zpravidla umím toho člověka vytáhnout na hladinu tak, aby se cítil prostě pohodlně a právě v tu chvíli, aby se pohodlně nadechl. Tak tam vlastně pořád je ten kontakt, že toho člověka podpíráš v té oblasti kolem krku a hlavy, že? Jsou tam potom všelijaké různé pohyby, ale vždycky je to takové, že když seš na hladině, tak já ti tu hlavu podepřu, ale pod hladinou tam těch pohybů je všelijakých více, jo, i vlastně i na té hladině. Nedržím tě vždycky přesně na těch 2 bodech, ale různě pohybuju s tvým tělem, s končetinami a je to takové jako uvolňující. Pod tou hladinou tam přichází potom taková další věc, ono se to jmenuje nějaký potápěcí reflex, že vlastně, když máme vodu na obličeji, tak naše tělo se dostává do takového módu, že se trošičku zpomalí srdce, srdeční tep, trošičku se sníží tlak a je to vlastně taková napůl meditace. A je to proto, že vlastně jakoby je to prostě biologický reflex. To znamená, že člověk, který má problém uvolnit tu mysl na hladině, tak často se to pod tou hladinou podaří, protože prostě to tělo se to tak jako udělá. Dá se to trénovat. Jako dovedu si představit, že kdybych přišla poprvé, že asi bych nevěděla úplně jak na to, ale dá se tady to uvolnění a taková ta relaxace pod hladinou, dá se to naučit? Určitě. Hele, když přijdeš na poprvé, tak vlastně se budeš tak jako dívat a je to třeba úplně nová situace pro tebe, jo, tak to tělo potřebuje získat důvěru a ta důvěra se buduje postupně, takže přijdeš poprvé, vyzkoušíš, jo, a uvolníš se nějak. Když přijdeš podruhé, tak už vlastně jdeš do známého prostředí, už to jednou do situace, kterou už si jednou vyzkoušela a můžeš se uvolnit více. Takže jsou potom lidé třeba, kteří chodí už roky pravidelně každý měsíc a ti už se uvolní, prostě už se na to těší, že se prostě uvolní, vypnou tu hlavu, teď to tělo se uvolní a potom je jim lehko. Já mám třeba jednu paní, ona je asi něco starší než ty, taky folkloristka a my tady na Valašsku, my se hodně točíme a ona vydrží strašně dlouho pod vodou a má ráda i všelijaké ty kolotoče a vždycky se na to těší, co nového jsem se naučila, čím ji překvapím. To je hezky. No tak to potom mezi 4 očima, to by mě zajímalo, jestli to někdo není z mých folklorních přítelkyň, ale veřejně samozřejmě uvádět nebudeme. A to mě zaujalo. Chci se zeptat, je tam nějaké věkové omezení? Hele, není. Ne. Chodí i děti. Dobře, tak kdo přichází nejvíc? Jsou to dospělí, nebo přichází rodiče s dětma, nebo máš i seniory? Hele, nejčastěji chodí dospělí lidé, třeba v našem věku, protože už jsou schopni si udělat na sebe čas, ale často chodí i mladší, chodí i těhotné, těm to dělá moc dobře. A i seniori. Tam je potom, když třeba člověk je ve vyšším věku, tak je potřeba se zeptat a zjistit si dopředu, co všechno zvládne, protože můj domovský bazén má žebřík, jo, jsou tam asi 4 šprušle. Kdo je zvládne, tak je to v pohodě a kdo prostě by s tím měl problém, tak tam už je potřeba to řešit. Některé jednou za měsíc jsem v jiném bazénu, tam ten žebřík není, tam se jde jako dolů. Jo. A když jsme v Praze na Jukliku, tak tam se jdete taky, jako vlastně ten bazén je zapuštěný dolů, takže ten klient si může sednout a i když je méně pohyblivý, tak já už se potom prostě vezmu. To je zajímavá informace. Máme tady vzkaz od Daniely. Jo, za kvalitkou se vyplatí dojet, také to dělám. Tak děkuju. Zlín nebo Praha za Aqua Marcelou, to jistí. Poslední otázka k Vacu. Kolik hodin ty zvládneš být takto ve vodě?
řekněme denně, jo, protože nedovedu si představit, že bys to dělala 8 hodin denně, tady tu terapii. No, to nejde. Hele, takových 5-6 lidí se dá, ale je to i třeba teďka v lednu chodí méně lidí, protože jsou různá virová onemocnění, tak třeba tam jdu a mám tam třeba jenom 1, 2, 3, 4 lidi. Jednou jsem měla 10 lidí, ale to už není moudré. Mhm, mhm. A ještě bych ráda i zmínila, že vlastně já pomalinku to Vacu už začínám sdílet. Jo? Já jsem jednak asistent vlastně lektora v rámci toho systému té asociace těch přísných pravidel, tak já jsem na nějaké takové cestě k tomu, abych to pomalinku sdílela. Takže já můžu dělat krátké ukázky, krátké prostě, já nevím, 5-8 hodinové semináře a pomalinku bych ráda Vacu sdílela více a více a naučila se to i učit. To je zajímavé, to ti budeme držet palce a Mhm. sledovat tvoji cestu. Vacu Mhm. ale není jediná terapie, které se věnuješ. Ty jsi praktik kraniosakrální terapie. Tak znovu ta otázka, co bylo dřív a teď? Vacu nebo kraniosakrální terapie u tebe? Vacu. Hele, úplně nejdřív jsem pracovala v bazéně, protože prostě mě to nadchlo. A to ještě, když jsem dávno, před 15 lety, to jsem ještě byla prostě zaměstnanec a tohleto jsem měla jako koníčka, poměrně drahého, ale koníčka, protože tam je potřeba se hodně naučit. A já vlastně jsem chtěla být v té vodě jako ještě lepší a plynulejší. A proto mě zaujala kraniosakrální terapie, protože ona vlastně taky pracuje s tou plynulostí a s tím naladěním na toho klienta a s tou vodou. A nejdřív jsem vystudovala Českou školu kraniosakrální osteopatie s prvky biodynamiky, ale ta osteopatie mi v té vodě úplně nefungovala. A potom jsem vystudovala švýcarskou školu kraniosakrální biodynamiky. To bylo prostě asi na 3 roky. Úžasná škola, nákladná, velké sousto, ale fakt to stálo za to. A tu biodynamiku v té vodě, když dělám, tak to je super, to je blahodárné, jednak mě to baví a jinak to opravdu prostě těm lidem pomáhá. A dělám kraniosakrální terapii i normálně na suchu, na léhátku, můžeš prostě přijít, když jsi třeba po operaci nebo tě bolí záda, nějaké prostě migrény, různé věci, pomáhá to. Mhm. Zbudila si moji zvědavost. Ty jsi říkala, že jsi poprvé začínala už při zaměstnání. Pojďme se tedy chvilku vrátit do historie, kdy tě tady ty terapie začaly zajímat a jaká byla tvoje cesta k tomu, že jsi teď opravdu nejenom praktik, ale i specialistka. Hele, já si myslím, že to mám tak jako spousta žen. Já jsem si kdysi dávno pořídila děti. A člověk, když má děti, tak se začíná zajímat o to, jak jim pomáhat, aby co nejlépe prospívali. A tak jsem se zajímala o to, když byli nemocné, jak jim pomoci, aby se vyléčili, aby se prostě rozvíjeli třeba zdravě. Vystudovala jsem pedagogiku Marie Montessori, tam mě úplně pohltila, nadchla. A potom jsem prostě se zajímala o různé alternativní metody léčení, až jsem postupně se propracovala tady k tomuto. Takže můžu se zeptat, tvé původní povolání nebo to, co jsi vystudovala, bylo co? Já mám těch původních profesí víc. Já vždycky čas od času to změním. Vystudovala jsem automatizaci a řídící systémy technologických procesů ve spotřebních průmyslu. Učili jsme se regulovat technologické procesy. Vypadá to, že to je něco úplně jiného, ale ve skutečnosti k té regulaci jsem se vrátila, akorát, že nereguluju technologické procesy, ale pomáhám lidem regulovat jejich vlastní nervový systém a zdraví. Mně to právě vůbec nepřijde, že by to nesouviselo. No určitě, prostě to myšlení je určitým způsobem nastavené a funguješ tak, takže za mě je super. Já mám i spoustu takových jakoby otázek, protože mám prostě tu logickou hlavu jako hodně intenzivní a ne každý lektor mě zvládne ve svém kurzu, protože mě prostě napadají ty otázky a musím si vždycky pečlivě vybírat, u koho budu studovat.
A proto mám i ráda třeba, když ke mně přijde klient, který má ty otázky, protože mě to nevadí, já to chápu. Jo? A chápu, že si třeba lidi říknou, hele, to nemůže fungovat, to je nějaké čáry máry a přicházejí s otázkami, tak já to mám ráda. No tak pojďme do toho. My jsme otevřeli téma kraniosakrální terapie a to je něco, co i já jsem jednu dobu se musela učit nějak přijímat, protože jsem si myslela, že to patří do nějakého ranku energetických prací s tělem, ale není to tak. Tak pojďme říct, co je kraniosakrální terapie, jaký je její význam, jaké má účinky. Kraniosakrální terapie vychází z klasické medicíny. Tečka. Takhle to prostě je. Vymysleli ji lékaři v Americe někdy před 100 lety. Jo? A není to teda žádné čáry máry s energií, ani napojení na vesmír, i když jako jsme součástí všeho, co žije. Jo? Je tam několik takových jako principů. Jedním z principů je, že vlastně přijdeš, lehneš si na lehátko a uklidníš se. Jo, je tam redukce vnějších podnětů. Nebudou žádné zajímavé podněty a ty nemusíš prostě přemýšlet, nemusíš telefonovat, vymýšlet nic a pomalinku ten nervový systém, ten sympatický nervový systém, který má za úkol tady tu akci, se jak kdyby uklidní a uvolní a není ho potřeba v tu chvíli a v tu chvíli tělo přejde do neutrálu, to je takový ten stav, jako když vyřadíš rychlost v autě a není potřeba nic dělat navenek a všechnu tu energii, všechnu tu sílu, potenci, kterou to tělo má, si může investovat do sebe a začne si tam dělat, začne si tam hospodařit. V tom těle neustále probíhají nějaké prostě drobné pohyby, protože jsme živí, tak se to tam všechno hýbe. A to tělo samo ví, jak si udělat pohodlí. Třeba tě někde bolí záda, nebo prostě máš migrénu, nebo něco. A může to znamenat, že prostě někde v tom těle je nepohodlí, někde je tam prostě nějaká komprese. Jsme nějaké napětí, které tam třeba bylo historicky, protože si, já nevím, třeba si spadla na kole, nebo prodělala si zánět, nebo cokoliv, jo, a zůstalo tam to napětí. A to tělo pomalinku, když na to jako má čas a sílu, tak si to může pomalinku uvolnit a jakmile se uvolní napětí, tak se zlepší prostě zásobení těla krví, živinami, odtok z plodin, inervace, všechno se to vylepší a postupně se to začne lepšit a lepšit. Je mi rozumět? Určitě. Já spíš přemýšlím, jestli se můžu zeptat, jestli je to teda masáž, nebo je to dotyková terapie, jak konkrétně to probíhá. Ale masáž je nejbližší podobné slovo, které známe, ale není to o tom smyslu, že bych prostě nějak těma rukama hnětla. Je to o tom, že opravdu ty ruce jenom jemně přiložím k tělu a vlastně spíš těma rukama pozoruju, co se děje uvnitř. V tom výcviku švýcarském biodynamickém jsme několik let de facto trénovali hmat, abychom prostě těma rukama poznali, co se děje uvnitř, mohli to nějakým způsobem vnímat a případně dát třeba někam ruku zase jinam na jiné místo a takhle to podpořit. Takže je to dotyková terapie, seš oblečená na lehátku, třeba ti dám i dečku a děje se to takhle. Já jsem se s tím setkala před asi 13 lety, když jsem byla ve 3. těhotenství, bolely mě záda, tak mě tehdy doporučil lékař našich dětí, pediatr, kraniosakrální terapii. Takže byla jsem a ano, vím, že jsem ležela a ten praktik se dotýkal mé páteře. A on mi vysvětloval tehdy, že kraniosakrálně je vlastně, že se to týká jako té hlavní páteře, ale možná už to tak není, nevím. Já to mám s tím spojené, že jakoby narovnává se něco kolem páteře, ty různá zatuhlá místa nebo napětí. To máte teda, to gratuluju k takovému úžasnému osvícenému lékaři, co máte. Jo, my jsme za něho moc vděční, ano. No. Kraniosakrální kranium je lebka, sakrum je křížová kost, ten název vlastně je
z té páteře a z toho, že vlastně z toho spojení mezi lebkou a křížovou kostí. Ano, je to i o páteři, ale je to vlastně o tom, co zrovna potřebuješ. Jo? Takže prostě pokud tě bolí záda, přijdeš s bolestmi v bederní páteři nebo na krku, budeme samozřejmě šahat přímo na tu páteř, ale často, jak je potřeba uvolnit pánevní dno, ale to je vlastně taky u páteře, je tam ta křížová kost. Jo? Jasně, vlastně páteř je důležitá, je to středová linie našeho těla, ke které se všechno vztahuje. S jakými obtížemi nejčastěji lidé přichází, když chtějí kraniosakrální terapii? Ale já mám teďka docela více klientů. Jsou to ženy v našem věku často, ale i muži, kteří už mají nějaké zdravotní problémy a řeší je dlouho a chtějí prostě být v co nejlepším stavu. Takže třeba mají nějaké operace nebo ono stačí i několik jako těhotenství a císařských řezů a 20-30 let si počkat, ono se to v tom těle jako nařetězí takže jsou to různé bolesti zad, bolesti prostě kolen, kloubů, hlavy, krku, migrény a ti lidé prostě třeba je nám 50, jo, a něco nás bolí, ale nechceme se omezovat, chceme jet na kole, chceme jet na dovolenou, chceme si prostě jít na výlet a abychom to mohli dělat, tak potřebujeme, aby to naše tělo bylo nějakým způsobem funkční a pohodlné. A ta kraniosakrální terapie tomu pomáhá. To je docela zajímavé. Mně běží v hlavě otázka, jestli se doporučuje kombinovat kraniosakrální terapii s nějakou třeba rehabilitací, tak s cviky, které mám od lékaře a mezi tím, jestli to není kontraproduktivní. Není. Mám s tím dobrou zkušenost. Jo. Samozřejmě ne každý fyzioterapeut kraniosakrální terapii zná a podporuje, ale celá řada jich zná a celá řada fyzioterapeutů jsou také mý kolegové v kraniosakrální terapii a mám s tím dobrou zkušenost, pokud prostě se rozhodneš, že uděláš nějaký kus práce, můžeš chodit na fyzio a můžeš chodit zároveň ke mně a jakoby se to podpoří. To úsilí. Takže čím dřív člověk přijde a začne to řešit, tím větší šance, že se tělo dostane do provozu schopného stavu. Jo. Stává se ti, že třeba i doporučíš, že někdo chodí na terapii k tobě a řekneš, tady by to chtělo ještě posílit cvičením, zkuste si domluvit u svého lékaře nějakou fyzioterapii? Někdy to řeknu, někdy se zeptám, jestli třeba ten člověk má nějaká kompenzační cvičení nebo takhle, občas to řeknu. Protože jo, je potřeba uvolnit i posílit. Kdybychom měli srovnat, i když srovnávat se nemá, co ty vnímáš jako přínosnější pro člověka, který je dlouhodobě přetížený? Má jít nejdřív raději na VATSu, anebo si zajít na kraniosakrální terapii? Schválně říkám, člověk, který nemá konkrétní zdravotní potíže, jenom se cítí v napětí, ve stresu, přetížený. To bych doporučila ten bazén. Jo, to jsem doufala. Ale je to samozřejmě individuální, je to o tom, jakože podívejte se na ty webovky, koukněte se na ty fotky a videa a uvidíš prostě, jestli tě to láká. Třeba tě někoho, jakoby ten bazén láká, ale nemá odvahu, tak přijde první si mě jakoby bezpečně prohlédnout na suchu, přijde na kranio a pak teprve se objedná na bazén. Ale spousta lidí prostě přijde zrovna na bazén. Dobře, a kranio děláš ve Zlíně nebo i v Praze? Ve Zlíně i v Praze. Jednou za měsíc. I tam. Jo. Jak často do Prahy jezdíš, kdy tě tam můžou klienti potkat? Jednou za měsíc jezdím do Prahy. Zpravidla to bývá první sobota v měsíci, bývám na bazéně Juklík a předtím čtvrtek, pátek v Dejvicích ve studiu. Hezké. Marcelo, ty nejsi jenom praktik kraniosakrální terapie a VATSu, ale jsi i, jak bych to řekla,
jak se tomu říká, apoštolka, že se snažíš i dělat osvětu ohledně tady těch 2 terapií. Co tě teď zaměstnává v rámci té osvěty a studuješ třeba něco dalšího? Teďka jsem se naučila vydávat takový ten zpravodaj na LinkedIn a tam mi jede seriál Příběh kraniosakrální terapie. Snažím se to šířit, kudy můžu, i tady u tebe. Studuju potom na lektorku VACU, což je velká cesta, ale ráda bych se po ní vydala. Dělám, co můžu, no. Asi pořád budu už někdy něco studovat. Já jsem takový, jako, že mě to strašně moc zajímá a vždycky je to problém si vybrat jen to, na co mám kapacitu a čas. Ty jsi v neustálém pohybu, dalo by se říct. Jednak se pořád učíš, jsi na cestách i v rámci republiky, ale jsi na cestách i mimo Českou republiku. Ráda cestuješ a myslím si, že málo kdo asi nezahlédl tu tvoji reportáž krásnou, když jsi putovala do Santiago de Compostela. Nebyla to ale jediná cesta. Od kdy cestuješ, kam nejraději cestuješ a proč cestuješ? Cestuju, protože mě to baví a Camino de Santiago je taková moje srdcovka. Byla jsem tam poprvé v roce 2017 a to jsem byla ještě zaměstnaná, takže jsem měla jenom 2 týdny dovolené, udělala jsem si nějakou prostě kratší cestu, tak abych prostě to časově a fyzicky zvládla, nevěřila jsem si. A vlastně tady je to duchovní cesta, není to jenom turistika, není to jenom výlet, není to jenom sport a vždycky to toho člověka nějakým způsobem ovlivní. A mě to strašně pomáhá a myslím si, že v mnoha různých jakoby směrech, kdy jsem vlastně našla odvahu jet takhle sama. Já jsem poprvé v životě letěla sama letadlem, jo, já jsem prostě nevěděla vůbec nic a strašně jsem se všeho bála, strašně jsem si všechno chystala, ale potom vlastně postupně krok za krokem jsem nacházela větší a větší důvěru v sebe a ve své schopnosti. A tohle to mi přijde strašný dar, který jsem od té cesty dostala, protože to potřebujeme, že jo. A v tom vlastně v Santiagu a na konci světa jsem byla několikrát, v roce 2023, 24, 25 dvakrát. Já jsem asi od roku 2023 sledovala ty tvoje cesty a jednou si dokumentovala opravdu poctivě, nevím přesně, v kterém roce to bylo, a tam si každý den skoro mám pocit, že jsi dala závazek, že každý den natočíš nějaké video, že jsi sdílela střípky z té cesty. Měla si třeba i zpětnou vazbu, že to někoho třeba inspirovalo se tam taky vydat? Ne, není cílem inspirovat lidi k tomu, aby všichni šli do Santiaga, protože ono už je tam už teď docela husto. Jo? Jinak samozřejmě, pokud budete potřebovat, klidně se ozvěte, můžu sdílet. Ale já vlastně, to bylo v roce 2003 a to jsem sdílela hodně tenkrát. Já vlastně chci sdílet to, že já prostě žena 50 plus, nikdy jsem nesportovala, nejsem ničím jakoby, nemám žádné výjimečné schopnosti a já můžu prostě ujít takhle v cizí zemi stovky kilometrů, přežít, neumřít hlady, nenechat se sežrat ničím, jo. A protože jsem si to jakoby takhle tím krok za krokem jsem si v tom našla to pohodlí, jo. A pokud já můžu dělat toto, to znamená, že ty nebo kdokoliv jiný taky můžete dělat to, co chcete, jo. Máš pravdu, ano, to poselství tam bylo. No. Může to být jako, že můžete jít taky do toho Santiaga a na konec světa, protože je to fajn, ale vlastně tam třeba tě to neláká, třeba jsou lidi, kteří mají někde v srdci, v duši, že by chtěli tančit, nebo se třeba naučit italsky, nebo si třeba napsat knihu, anebo si třeba naučit háčkovat, jo. A takže já vlastně chci ty lidi inspirovat k tomu, jako, že
Jděte si tou vlastní cestou krok za krokem, i když to na začátku vypadá třeba jako náročné, naučit se tancovat nebo cizí jazyk nebo něco, ale když si to člověk jako rozdělí na ty drobné kroky a dává prostě nohu před nohu, tak to potom nějak jde. To jsem slyšela, že když děláš krok za krokem, není možné, abys někam nedošla. To tady tento citát mě prostě fascinuje a je to tak. Letos se chystáš kam? No, já těch plánů mám více, nevím, které mi výjdou. Ráda bych do Barcelony na ten kurz instruktora VACU a když už tam budu, tak se tam asi zkusím projít. Mě dlouhodobě lákají ve Španělsku ne ta hlavní cesta, ta francouzská, ale takové ty malé cesty, tam, co je málo lidí. Takže taky mě láká Camino de País Vasco, baskická cesta. Ty cesty, které jsou prostě přes hory a je tam méně lidí, ty mě lákají. Mhm. A máš už k tomu dostatečné vybavení za ty roky? Přece jenom jít na frekventované cestě je něco jiného, než se potom pustit do hor, že jo? Ale v tom roce 23 jsem měla i stán a párkrát jsem spala v přírodě, ale teďka už to nedělám, protože přece jenom se asi bojím a nemám tolik sebedůvěry a snažím se vlastně vždycky najít to ubytování v nějaké té ubytovně. A tím je to jednodušší. Jo? Takže vlastně ne, v dnešní době se to dá i rezervovat dopředu, takže vždycky den dopředu vím, kde budu spát, vím, že tam mám rezervaci a že tam mám tu postel a sprchu. Takže tím je to jednodušší. Mě si fascinovala tím, že si před nějakou výpravou ukazovala, co všechno si balíš a mezi těmi věcmi nesměla chybět flétna. To mě zaujalo. Na to nezapomenu. Jo. Ale no, flétna to je nějak součástí mojí identity už od dětství. Mě to hrozně baví, nebo možná, že to mám v genech, jak ti Valaši na těch kopcích hráli na ty píšťaly. Mě to hrozně baví být někde v přírodě, na kopci ideálně, někde, kde je málo lidí a tam si hrát na tu flétnu a to jako dělala jsem to i loni a předloni a pak jsem si všimla, když jsem byla třeba předloni na tom Caminu Primitivo, kde je těch lidí, nejsou tam davy, ale ty lidi tam jsou, takže nikdy nemůžu sedět a hrát dlouho, aniž by někdo přišel. Tak oni si mě pak natáčeli a sdíleli si mě na sociálních sítích a sdíleli si mě mezi sebou a připadala jsem si trochu jako Yeti, že taky si ji potkal. Byla jsi něco jako osamělý pastevec, že? Jak to je známá skladba, tak ty si hrála potom takto na cestách. To je hezký. Budeš to brát i s sebou na letošní cesty? Já ji sebou beru všude, ano. Ona není tak velká. No, jo, ale není úplně skladná, že jo, ta flétna, nebo dá se rozložit? Dá se rozložit, takže vlastně je to asi takhle, když to rozdělíš na ty 2 kousky, tak to dáš i do kapsy. Ach, tak někdy nám zahraješ třeba na LinkedIn, natočíš video, až budeš v Barceloně a půjdeš do hor, tak na nějakém vyvýšeném místě natočíš video. Toto je pro sledující na LinkedIn, posílám vám nějakou písničku. Už se na to těším a zároveň ti přeju, aby se to stalo. Než ti položím poslední otázku, tak se musím vrátit ještě k jedné věci z rozhovoru a omluvit se, protože jsem řekla, že se tě zeptám na jednu tu paní, která k tobě chodí na terapii, ale samozřejmě to neudělám, protože ty jako praktička kraniosakrální terapie VACU nemůžeš vlastně mluvit o tom, s čím lidé k tobě přichází a dovedu si představit, že nepřichází jenom se zdravotními obtížemi, ale i se svými prostě starostmi. Takže tímto se chci omluvit, že jsem to řekla, protože s tím, že každý terapeut musí nebo měl by a určitě to dělá, tak je vázán mlčením a nemluví ani o svých klientech jmenovitě, ani o tom, co řeší. Takže beru to zpět, nebudu se ptát. Je to tak, to, co se řekne, to zůstane tady prostě.
Zamčeno u mě. A nebo potopeno ve vodě. Ano. Marcelo, my už jsme mluvili o tom, že cestuješ, že hraješ na flétnu. Prozrať ještě něco o sobě, co třeba nevíme a mohli bychom vědět, co tě ještě baví. Já vím, že už jsme toho řekli hodně, že kdyby jenom toto se mělo vejít do jednoho dalšího roku, tak je to samo o sobě hodně. Ale je něco, na co jsem se nezeptala, co bys o sobě ráda řekla? To jsou asi ty hlavní věci. Jo. Takže Aqua Marcela, ta, která dělá vatsu, praktička kraniosakrální terapie, nadšená cestovatelka, občas hrající na flétnu a milovnice tyrkysové a modré barvy. Aspoň tak tě mám zavedenou, protože tyto barvy většinou máš na fotkách, tak tě potkávám na sítích. Trefila jsem se? Trefila jsi to, jo. Tyhle ty barvy mám fakt ráda. Tak, kde tě na sítích potkáme? Už jsme mluvili o webu aquamarcela.cz, kde dál tě můžeme vidět? Můžete mě potkat na LinkedInu pod mým jménem, na Facebooku, tam jsem jako Marcela Kvapilová, anebo mám ještě něco jako firemní profil Aqua Marcela, Marcela Kvapilová. A ještě mám YouTube kanál a tam přidám tenhle rozhovor. Výborně. Co na tom YouTube kanále najdeme? Máš tam nějaké střípky z toho, co děláš, nebo spíš z cestování? Na YouTube tam jsou nějaké starší věci, je tam pár rozhovorů, je tam moje přednáška, kterou jsem kdysi měla o vatsu, pak jsou tam nějaké starší, kdysi jsem v začátcích svého podnikání udělala akci na ISKY a Gospel Summer, kde jsme prostě přijeli a užili jsme si to, cvičili jsme, dělali jsme vatsu a učili jsme se zpívat gospel a na konci byl koncert. Pak jsem se k tomu nevrátila, protože už jsem vlastně se věnovala jiným věcem. Takže jsou tam nějaké takové střípky z různých věcí. Takže LinkedIn, Facebook, YouTube a hlavně web, kde ty další informace všechny najdete. Ještě jednou opakuju 3x2tv.aquamarcela.cz. Marcelo, moc ti děkuju za tvůj čas, děkuju za rozhovor a přeju ti, ať se ti v letošním roce daří, ať máš spoustu sil a vitality pro všechny ty věci, které děláš, protože oni jsou všechny docela náročné, i kraniosakrální terapie vatsu, i to cestování. Takže ať máš sama pro sebe spoustu sil a ať vždycky na každé křižovatce na svých cestách víš, jestli doprava nebo doleva, nebo rovně. To je hezky řečeno, děkuju moc, Heli. A tobě taky přeju, ať se ti daří. Děkuju. Mým dnešním hostem byla Marcela Kvapilová, Aqua Marcela, specialistka, profesionální certifikovaná praktička kraniosakrální biodynamické terapie a vodní terapie vatsu. Hezký den tobě, Marcelo, i všem, kteří nás poslouchali. Naschledanou. Naschledanou.